Já film uvádí autorské čtení Ovoce v čokoládě. Mark Miller prodával ve svém modrobílém stánku na Taylor Street již nějaký ten pátek, ale tohle se mu stalo úplně poprvé. Dobře věděl, že jeho ovoce v čokoládě je výjimečné. Dával si na svých produkty záležet. Prodával pochutiny, byly vždy prvotřídní, čerstvé, zalité pravou hořkou čokoládou. Žádným nastavovaným mléčním mástovým sajerajtem, jako to někteří jeho kolegové dělávali, aby ušetřili. Přesto by nikdy neřekl, že někoho ta chuť tak ohromí, že mu bude naprosto jedno, jestli mu odtahová služba právě odváží automobil. Ten zrzek ovšem nehnul ani brvou a dál se ládoval. Máte to opravdu výborné, pravil při olizování si prstů. Ale pane, není to tamhle váš vůz, upozornil ho prodavač na mizející auta na obzoru. Oslovený zamžoural modrozelenýma očima, pak prohlásil. Jo, pravděpodobně ano, se naprostým klidem pokrčil rameny. Hlavně k němu citově nepřilnout, pravil a pak se objednal další várku ovoce. Zakousl se do ananasu politého tou tmavě hnědou hmotou a vydal zvuk, který by se snad mohl vysílat jen po 10. večerní. Bože, to je geniální, rozplýval se nad tou sonátou chutí. Mám i jablka, jahody, maliny, hrušky, banány, cokoliv chcete, pane. Se šlehačkou, se skořicí, se zmrzlinou, horké studené, nabízel Mark nadšeně. To budu muset koupit i rýsové.